dnešní náročné době je čím dál složitější zůstat svěží. Žádný jednoduchý recept ani produkt, který by vám spolehlivě pomohl, neexistuje. Až doteď. Tohle je Smashback. Náš Smashback je inovovaný vonný bak, který slouží k transportu použitého prádla na krátké i dlouhé vzdálenosti. Zajišťuje lepší hygienu a skvěle voní. Jak to celé funguje? Smashback obsahuje dvě bavlněné kapsy s vodnými pytlíčky umístěnými tak, aby provonili všechno prádlo, které je ve vaku uložené. Vak je neprodyšný a díky vnějšímu zavírání s posuvným jezdcem neunikne ven žádný zápach. Je jen na vás, kam všude si jej přibalíte, možností je nespočet. Jsme studentská firma z Gymnázia Ostrava Hrabůvka a všechny naše produkty budou ručně vyráběny místní chráněnou dílnou. Všem, kteří nás podpoří v této kampani, velmi děkujeme.